Cyklostezku z Piletic do Ruseka, kterou město dokončilo v roce 2019, trápily na několika místech kaluže vody. Ty se nyní město snaží dočasně vyřešit. Ve vybraných úsecích technické služby Hradec Králové pokládají panely, aby mohli chodci, bruslaři i cyklisté suchou nohou pokračovat po cyklostezce. Tak, trošku níž to dej. Dobrý. Jedná se zatím o dočasné řešení situace. Definitivním řešením bude rekonstrukce celé vozovky, která ale není v majetku města. Tato připravovaná rekonstrukce by měla umožnit svedení vody na druhou stranu od stezky.